V rámci Severomoravského gala večera v Rýmařově u mikrofonu EQTV Marek Klus, Josef Kincl a Jirka Hruška. Kluci, jaký máte vzpomínky na sezonu 2014? Tak já musím říct, že určitě krásné. Tahle sezona byla asi moje nejpovedenější ze všech. A třešničkou na dortu bylo výhra v finále Českého skokového poháru. Jak si to finále prožíval? Jaký vzpomínky nejsilnější jsi si odnesl z Hořovic? Asi největší, když jsem plakal a pak mi to všichni říkali. Díval jsi se pak na záznam z finále v televizi? Jo, několikrát. Co jsi si říkal právě u toho záznamu? Že to bylo hezké a hlavně jsem měl velké štěstí. Ne, to... Jaké jsou další cíle, jaké jsou další mety? Takže zůstaly mi naštěstí zatím moje koně, které jsem měl, a pan Čaby, jakožto můj šéf, mi dovezl i nějaké nové koně, takže bych určitě chtěl zůstat nějak na výši toho skokového poháru a když to půjde, tak nějak se dostat do reprezentace a jezdit trošku po větších závodech. Já bych se zastavil u té posezonní části, kdy jsme se dozvěděli, že nejenom koním se věnuješ. Pověz něco více o tvé praxi v pneuservisu. Tak vzhledem k tomu, že jsem vyučený automechanik a už kdysi jako učeň jsem tam jezdil, jelikož tam moje maminka žije, a byl to takový jakože přivýdělek kdysi i samozřejmě teďkom. Jel jsem se odreagovat od koní, i když se tam byla teda velká dřina, ale moje koně už nezávodili, měli pauzu, takže mi nic nebranilo v tom, abych tam jel. Takže přátelé, až budete potřebovat přesout na letní pneumatiky před jezdeckou sezonou, rozhodně Marek Klus. Pepo, jaká byla tvoje sezona 2014? Tak já za sebe musím říct, že už asi sezony byly určitě lepší, minimálně sezona 2012, která si myslím byla úplně výborná pro mě. Tato sezona, jak už jsem mnou říkal, začala trošku pomaleji. Závěr byl dobrý a jak znovu to bylo opakovat, strašně se mi líbilo, že prostě ta severomoravská oblast opravdu jde vidět, že je silná a že si myslím, doufám, že držíme při sobě a že prostě funguje to všechno a dokážeme dělat výsledky. Co bylo pro tebe tvým nejsilnějším momentem? Mým nejsilnějším momentem, to asi nebudu zmiňovat, protože to asi není úplně vhodné, myslím, že ještě není ani po 10. hodině. Asi by to bylo velmi zajímavé. Každopádně myslím, že příprava před finálem Hořovic a několik promluv s Markem Klusem těsně před závodem jako ve večerních hodinách byly velmi zajímavé. Dobře, vynecháme ty nejsilnější momenty mimo jezdecké sedlo a v rámci toho sedla tedy? Kdy? Tak to bylo podruhé teďka, což bylo fajn, a to bylo teďka naposled v Lešně, když jsem potkal Jirku Hryšku a strašně se divil, že Kaskar má hlavu dole, tak to je asi jeden z hodně zajímavých momentů, který se moc často nestává, a Jirka se tomu divil zároveň se mnou, což byl zážitek taky neuvěřitelný. U Jirky Hrušky už se tady dnes na pódiu říkalo, že je tak 50-50, jestli ten největší úspěch je CSIO Bratislava nebo mistrovství České republiky. Tak ještě jednou, co tedy? Já bych to viděl tak 60-40 pro Bratislavu. Myslel jsem si, že po mistrovství republiky už nemůže přijít něco víc, ale Bratislava byla příjemným překvapením. Ale teda rád bych předeslal, že opravdu Marek Klus je v tom fakt dobrý v tom přezouvání, protože jsme jeli společně autem minulý přes 14 dny do Prahy a dostali jsme defekt na dálnici během 40 sekund. Všechno přehozeno a pokračovali jsme dál. Být tam sám, čtvrt hodiny, než bych našel zvedák. S Markem bylo všecko raz, dva, takže opravdu, jak budete chtít přezout ty pneumatiky na jaře, fakt, volejte na Mustang. Tady všichni do Mustangu na přezutí. Pojďme se ještě na chviličku zastavit u těch dvou vrcholných akcí, mistrovství České republiky. Nevím, co k tomu dodat, bylo to opravdu velký zážitek. I když můžu říct, že před třetím kolem se to pro nás nevyvíjelo úplně šťastně, když jestli něco Aristovi vadilo dříve, tak to bylo čvachtání vody pod nohama. Voda vůbec ne, ale čvachtání, cválání v kalužích a tak od malička to nemá rád, a před třetím kolem se přihnala opravdu velká bouřka a na kolbišti stála voda. Stejná situace jako před dvěmi lety, když se to Aristovi nelíbilo, udělal potom z toho dvě chyby. Ale letos bylo vidět, že už se s tím srovnal, že dospěl, a
zvládli jsme to až do konce. Jak moc Aristovi vyhovuje tráva v Bratislavě? Já vůbec nemůžu říct, že by byl lepší tráva, písek. Ne, vím, že má rád velké kolbiště, trávu má taky rád, takže Bratislava si myslím, že byla pro něho jak stvořena. Tušil jsem to, ale nevěřil jsem, že až tak, no, ale on to ukáže i teď na podzim. Zase byly malé haly na písku, nemá problém. Velké kolbiště, tráva taky nemá problém, takže univerzál. S Aristem jste opravdu hvězdná dvojice. Nemrzelo tě přeci jenom, že třeba si nemohl být úplně na tom absolutním světovém vrcholu, tedy v Normandii? Já myslím, že to tam bez nás zvládli celkem statečně a dobře, takže uvidíme. No ale před námi jsou také další vrcholy v příštím roce, nejenom ty národní, ale právě mezinárodní. Tak co třeba Cáchy? Uvidíme, máme kvalifikaci, ale kdo bude mít v červenci, v srpnu největší formu, se uvidí, takže bylo by to fajn, ale... Tak my samozřejmě budeme držet všem vám třem palce, abyste nechyběli na těch absolutně vrcholných akcích a gratuluju k úspěchům v sezóně 2014. Děkujeme. Děkujeme, uděláme družstvo, v Cáchách uděláme družstvo Severní Moravy. Já si myslím, že to je ideální nápad. Skvělý nápad. Takže příští rok v Cáchách Severní Morava v plném počtu. Ale s Jazuskou máte co dělat.